jsme nějak zatížení a nebo to neděláme dokonale. Takže, ale do té nerozvíce nechodí. Tam se nocí. Nečí se vše jak jinak. Nicméně pro třeba takovou zdravotní pojišťovnu je to absolutní údaj, protože v celku to neplatí, tak mě zajímají, co platí. Že? A jestli jsou nemocní jinde mít, tak to pro ně není snad. Nicméně je to stejně zajímavé číslo, že přesto teda, že ty vegetariáni všichni nejsou dobře informovaní, ale raz to dělá špatně a podobně, tak stejně je to nepatrné, rozumíte, je to smítko proti tomu, že tam 8 lidí z 10 bezpečně předčasně zemře na tyhle dvě choroby a tam nějaký promile lidí má problém, že se dostal do nemocnice a to je otázka, jestli to nebyly úrazy a podobně, když my víme, že i úraz souvisí se životním stylem a podobně, nebo takže by se to dalo započítat tím taky tíži, ale nicméně je to významné. Takže i to nedokonalé, i když nemáte ty znalosti dokonalé, tak stejně jste na tom mnohonásobně lepší, máte větší perspektivu, než ti, kteří na to teda kašlou a jenom s tím konvenčním kolotočí. A tady jako poslední jsou nějaké různé diety a všeobecně. Ty mohou zlepšovat zdraví, anebo poškodovat. Záleží na tom, jestli ty lidi to umějí. No? Jako silová strava. To může třeba mazat znaky léčí, ale já bych hodně lidí, který to nezvládne. To není jednoduché. Vy už musíte umět pracovat prostě s energií, s psychikou toho, že lidi to umí na tom, ale jinak bych to třeba všeobecně všechno rozhodčoval. Takový musíte se dobře naučit. To je jak když chcete nahoře, že? Když půjdete do nějakých do 8000 metrů polezete a teď byste tam šli jenom tak, no tak je velmi velký předpoklad, že to nepřečkáte. Ten, kdo se pečí, připravil, trénoval, tak ten z toho má radost, že to vylezl je spokojený. Myslím si, že to je tak i s tím. Takže kdo chce dělat něco, co se hodně odlišuje od toho, co je běžné, tak musí si pozbírat informace, mít příklad, mít někoho, kdo to dělá, kdo má tu zkušenost, protože jinak je velmi velký předpoklad, že se mu to nepodá. Tak, to je zjednodušeně. Čili ta červená, žlutá, ta zelenkavá, to měla žlutá, a teď se nám to promítlo takhle, a zelená, tak jak ten semafor. A tam v té Bratislavě, co si dali, a tam mají ty, to červené, to mají to konvenční, tam právě je zásada, že to nesmí se změnit chuť, že to musí být stejný. Ta žlutá tam je celozrnná mouka, prostě musí být stejná skladba, ale už může být trošku jiná chuť. A zelená to, že je všechno jiný. Jako. A samozřejmě v té zelené není žádný maso, jo. V podstatě ani síly z toho tlačí, že síla má nějaký problém. A vejce tam nejsou. Může tam být lepší drobněky. Kdo mi zaručí, že určitě vědecký poznatek je pravdivý a správný? Já myslím, že tady je to těžké, pokud třeba v tom neděláte delší dobu, tak opravdu je to velmi těžké. Tak já si myslím, že u lidí jako jste vy všechno musíte brát velkou rezervou, je to, co říkám já, a všechno si ověřit. A ty metody jsou, že můžete prostě nechat to tělo reagovat, udělat takový jednoduchý pokus, jsou v tom třeba, kdybyste maso jedl, kdybyste to jedl, tak si řeknete, jestli to je škvařil, nekecá, něco na to musí být, tak ho měsíc nebudete jíst. A za měsíc zase začnete jíst. Za ten měsíc to tělo vám zareaguje a dá vám nějaký signál. Protože pokud budete jíst den nebo dva, tak to je tak málo, že to tělo nestačí zareagovat. Vy nic vám neřekne. Ale po tom měsíci už vám něco řekne. Řekne vám, co si o tomto tělo myslí. A to je váš největší adept. To je největší kraft. Takže všechno musíte brát rezervu. Já třeba tím, že mám daleko víc těch znalostí, tak třeba já můžu říct, že na to spolíhám. Protože mi to sedí s mnoha dalšími do kříže s informacemi. Tak já jsem o tom přesvědčený, ale vy musíte to vzít po sobě. Jdu do tady, ne? Takže. Tady je jakési výživa podporující zdraví, jak to vlastně vypadá. Je to spíše výživové doporučení. To je ta vlastní výživa podporující zdraví. Ta deklarace je, ona je velmi prostá. Ale tady vidíte z toho bodu, kde se nalézáme, co se má udělat. To znamená snížit příjem živočišných potravin na první místě. To je největší procento, který poškozuje lidem zdraví. Vysoký obsah energie a bílkovin. Tuků je jich nevhodná skladba. Neobsahují ochranné látky. Mají nízkou antioxidační aktivitu. Co to znamená? Kdybyste maso měli sirový, kdo ví? Protože jak ho začnete teplně upravovat, tam vznikají ty
velké množství, protože nemá antioxidanty. Antioxidanty to jsou ty látky ochrany, které brání, aby vznikaly tyto volné radikály. Ty jsou v největší míře zastoupeny v ovocí, v zelenině, samozřejmě pak méně v obilovinách, uštěninách, ale v tom masu nebo živých potravinách. Takže kdybyste nechtěli být jako poškozování, tak byste měli jíst to maso syru, tak jak ty zvířata v té přírodě. Nebo možná jíst to maso aspoň s tou zeleninou dohromady. Určitě to taky. Tak je to. Ano, kdybyste měli hodně těch ochranných látek, jako v tom třičí malý kousek a tady zeleniny, tak zase je vyšší předpoklad, že to přežijete, než když to máte těch dětí a vařené. No i Atkinsova dieta, tento na to měl postavený, tak on doporučil jde maso a zeleninu. Sám se dožil, co se díval 70 roku v celku. Přiznám se, mě to mrzelo, nikomu nic lidí ale přijel, ale to vydrželo zlovo na to teda. Jo? A hodně lidem to jako doporučoval, ale hodně lidí to už nevydrželo jako on. On zřejmě měl dobré dispozice, ale hodně lidí, který to dělal jako on, tak už tak dobře to dopadli. Evidentně to, ta dieta jako pomůže krátkodobě, protože odleče to vlastně dělená strava. Ale dlouhodobě se musí projevit tyhle ty negativa. Či kdyby to dělal třeba s těma rostlinnými bílkovinovými koncentrátama, tak by měl mít velmi dobrý výsledky. Čili kdo by toho chtěl využít, tak dobře, ať si máme ty bílkovinové koncentráty, jako je tofu, série, roby, a k tomu jich kopec zeleniny, nej ty škrobové věci, kráknělík, chleba, ryži, no, měl by mít taky, měl by mít velmi dobré výsledky. Je otázka, jestli si pochutná, jestli bude spokojený, protože uvidíme nakonec, že když budete jít se vám pochutnat, zase mnohem více postřebáte, je to mnohem složitější. Druhý, co je jako negativum, je nadmětek soli, denaturované a trvanlivé potravy, myslím tím cukr, bílá mouka, stužené tuky, zateplarizované osnoje, nebo odstraněné výživné látky, když jsou z těch potravin, a přidané látky a biotiny. Víte, jak se lidé říká, ty takzvaná Ečka. Co nejsou všechny Ečka špatná, musíte rozlišovat, to je jednoduché, ale v zásadě to je ten druhý blok, který je na druhém místě až, který vám způsobuje nebo vede k tomu poškození zdraví. No a teďka je ta věc, kterou právě neakceptují nebo nepochopili ti výživáři, ani třeba takový, jako je v Anglii. Tam třeba taky víte, že v Anglii to přešlo k nám odsud pětkrát denně zeleninu, jděte do školy. No ale my se musíme zeptat napřed, jestli to ty děti jsou schopni sníst. Protože si oni se stravují konvenčně, tak bezporu nehladují, spíše se přejídají. A jestli chceme ještě, aby pětkrát denně jedli k tomu zeleninu, tak jim jedli dvakrát a mají ještě třikrát, tam to mají dát, to přišli. Mají plno. Takže musíme něčeho ubrat. Jo, a nad takovou jednoduchou věcí se jako nikdo nezamýšlí. Třeba i naše doporučení, co se toho vyžilová daný ministerstvem zdravotnictví, tak já když jsem to spočítal, tak to bylo tak, že byste měli 1,5 až 2 žaludky potřebovali. Víte, abyste to snědli, to není možné sníst, to se dá, toho přidejte a toho jeste víc, ale to nejde, kam to dá. Takže musí se říct, že ho se ubere. A to je tak, to vidíme, že přidat potom můžeme teda ruštění, obilovin. Obilovin je celkově jenom ty, kteří mají tu sup, ty solátky. Zelení na ovoce, ty jíme málo, olej na to semeno. A tam vidíme vysoký obsah ochranných látek, přeší látky. Vysoký obsah dnešní stravy nedostatku vitaminů a minerálních látek, zinek, hořčík a podobně. A pitný režim, to je na celou další diskuzi, tak tomu se zatím jenom vyhnu, jenom až jsme měli ten pohled. Čili to je v jednoduchosti celá ta věc. Jakoby to není složité. Ale uvidíme, že proč tady máme, co nám za to slibuje. Víte, když všude jednou kdo si říkal, nějaký dělník povídá, víš, nikde nedělá to darmo. I u Pána Boha ti všude slibuje, co dostaneš v době podobě, jo, když máš jako úsilí. Tak dobře, tak tady vidíte, co získáte. A vidíte, toto je výzkum na adventistické sedmého dne. Členů církve a adventistické sedmého dne. A tyhle ty data můžeme chápat jednak jako nadhodnocená i podhodnocená. Nadhodnocená ve případě, pokud neděláme nějaký celý životosprávný systém, protože ty adventisté ho mají. Takže my pokud to dobře děláte jako oni celkově, tak nedosáhnete těchto výsledků. Ale pak jsou i podhodnocená v tom, že ti adventisté jedí třeba, oni mají poměrně příjem energie kolem 2500 a jedí hodně mlečných výrobků. A mnozí z nich jsou na tom ještě hůře než ty, co se stravují konvenčně. Oni ne všichni jsou na tom hůře. Ale teď,
že oni tam mají hodně mléčných výrobků. Čili ty mléčné výrobky jsou z jistého pohledu na to úplně stejné jako maso. Protože neobsahují ochranné látky. Ten problém, který jsme si řekli, u masa, prostě to je stejný. Mlíka. Tam není rozdíl. Takže pokud oni jedí hodně těchto potravin, tak je čeká to, co ty, co jedí to maso. A pokud to je extrémně, no tak pak na to může být ještě horší. Takže, kdyby oni dodržovali skutečně všechny ty zásady, tak by ty čísla mohly být ještě mnohem lepší. Tady jenom pro doklad, abyste měli nějakou představu, co nám tyhle matry a takový grafy. Tohle je zajímavé tím, že to je výskyt osteoporózy, ostatně u nás se velmi zvyšuje, je hlavně žen. A tady vidíte ten procento na 100 000 obyvatel, čili jak to roste, tak vždycky je těch zlomení. A tady kolik je gramů bílkovin. Ten první máme bílkoviny živočišné, či čím víc živočišných bílkovin, tím nám narůstá výskytky do osteoporózy. A tím druhým, čím je víc rostlinných, tím to klesá. Samozřejmě on je to tak, že buď tím jedný nebo druhé, že jo, nemůže jít skloubit dohromady, protože to nemůže zase kam nacpat. A třeba tady tohleto, co jsem se na to díval v těch státech, tak to je 100 gramů. A z toho je 70... že tam tady ne, to by nebyla pravda. Musím někde tady, že to 100, 70, vím, že to bylo 100 gramů. Že tady 70 měl ještě dále. Zvlátkovalo, ten poměr byl 30 a 70. Jo? 70 rostliny, 30 živočišní. A někde tady ta tečka byla opačný poměr. Jo, čili chci tím říct, že nebyl takový problém ten celkový objem bílkovin, ale ta skladba. A samozřejmě ta osteoporóza je jako by jedním z projevů toho poškození zdraví. Jako jestli jste dostali osteoporózu, ten organismus to vyřešil jako tam, kde zřejmě nejslabší článek, ale jiný dostane zase jinou chorobu. Každopádně to není v pořádku, že jo? Celkově. Víme, že nemáme moc vždycky ledvíny nebo játra, ale moc nic nevyčeho. A tady je to s zrakovnou tlustostí. A teď se v poslední době hodně o tom u nás mluví, víte, jsme první ve světě. Tady vidíte, že tohle je údaj z roku 2002, že skutečně to tak je. A tady ta čárka, to jsem vám předtím na to upozornil, to je to školní stravování, to je podle vyhlášky 107. A to jsem právě promítal těm krajským metodičkám školního stravování. A ukazoval jsem jim, že to školní stravování, že je lepší než to konvenční, ale nemůžeme říct, že to je zdravá většina. Protože ten posun, vidíte, že tady je, no ale není zase tak vysoký. A zrovna tam, když se pojďte zpátky, tak tady máte tu čáru, to je zase to školní stravování. Tam nemůžeme učit tu mortalitu, kde ty děti ještě nám nezemřeli, tak nemůžeme říct, ale co by asi čekalo, kam by se dostali, jako to jde potom také takhle odhadnout. Kdy těch států jiných, kde se tak stravují celý život a tak nějak dopadly, tak předtím, jestli se budou stravovat tak ty děti u nás, tak prostě tak taky dopadlo. No a teďka je to, ta otázka je, proč ty lidi teda tak blbě jedí? Jsou tam hloupí nebo co? Je mnoho, jako v té více úrovně, problém samozřejmě, ale já vypíchnu aspoň některé, které jsou pro nás zásadní, které jsou právě nás matoucí, ten Netflix. Jo? Věci, které máme v sobě, teda je to věc psychiky a svého životního stylu, tak prosím, je to naše věc, ale budu si zabývat